Romča Maláčová má před sebou své další mistrovství světa. Na start se postavíte již zítra, tak jak se těšíte? Už se těším moc, atmosféra, všechno tady vypadá úplně skvěle, takže už se nemůžu docela dočkat. Byl čas už včera se jít někam podívat? Přiznám se, že nebyl, já jsem byla taky o hodinu dřív jakoby na letišti, už toho cestování bylo docela dost, takže pak u akreditací jsme se trošku zdrželi, tam samozřejmě všechny týmy čekaly a už jsem se těšila jenom, že se najím a půjdu si lehnout, takže ještě jsme nikde nebyli, ale teď se chystáme někam se podívat. Ta kvalifikace, to startovní politička řekl, je hodně nabité, tak s jakými ambicemi půjdete do té kvalifikace? Tak vždycky je to kvalifikace, je to mistrovství světa, takže nový den, nový závod, který je samozřejmě pro všechny trošku jinak stresující než běžný závod, takže karty jsou otevřený, nominační limit se mi líbil, protože jsem myslela, že bude trošku vyšší a zvyšování je perfektní, úplně šitý na míru, takže z toho mám obrovskou radost. Hodně se mluví o klimatizovaném stadionu, tak co vy na to říkáte? Přiznám se, že jsem tam ještě nebyla, ale z toho, co slyším, tak všichni říkají, že to tam je hrozně příjemný. Takže si myslím, že 24 je ideální, protože teďka, když fakt vyjdeme z té klimatizace, kde je tady všude 18 stupňů venku, tak je to trošku je to síla, ale jsem ráda, že na tom stadionu to bude v pořádku. Moc krát děkuju a zítra hodně štěstí. Taky vám děkuju.